V zoo si v tuto chvíli pochutnávají zvířata hned v několika částech zahrady. Na přilepšenou k běžné stravě totiž dostávají vánoční stromky, které zoo věnovali jejich prodejci. Za mnou právě dostávají takyní vlastně stromky, jsou to vlastně dovezené stromky, které jsou od prodejců, takže musíme je zkontrolovat, jestli na nich nejsou cedulky s cenama a podobně, sundat z nich ty bílé sítě, které tam bývají. A v podstatě pak je můžeme podat těm zvířatům. Kromě takinů si na stromcích pochutnávají zubři, losy a uvítali je také žirafy. Kromě zpestření stravy je pro zvířata ležící stromek také zdrojem zábavy. Rádi si s ním hrají například gorily. Ty gorily nepožírají ty stromky, ale především si s nima hrají, my jim je různě i zdobíme, třeba na to navěsíme ovoce nebo zeleninu. Takže slouží to jednak tedy jako takové jako zpestření vlastně potravní pro ta zvířata a jednak si s tím také užívají, jak jste viděli, zábavu. Letos zoo dostala stovky nepoužitých stromků, které se prodejcům nepodařilo prodat. Použité stromky z domácností zoo odmítá, pro zvířata mohou být nebezpečné. Jednak proto, že jsou seschlé už vlivem pokojových teplot a za druhé samozřejmě z důvodu bezpečnosti našich zvířat, protože na těch použitých vánočních stromcích mohly zůstat všelijaké ozdoby a tak dále, kterými by se mohly naše zvířata poranit. Letos jsme obdrželi, řekla bych, takových cca 650 stromků. Ta nabídka převyšuje poptávku, takže v současné chvíli už ani vlastně nové nabídky nepřijímáme. Stromky, které zoo nepoužije jako krmivo, pak uplatní i v ptačích voliérách jako přirozené úkryty pro ptactvo. Jan Varga, Televize Praha.